Mít svůj vlastní sen je přáním všech lesních zvířátek. Ale kdo sen připraví? No přece lesní skřítkové. A víte, jak si říkají? Říkají si hajadla. A to, a jsme, to my. Jsme my. Ahoj, nazdar. Pomoc, pardon, poleč náma. Nemůžu, Vendalíne, chci si namalovat krásnýho motýla. A mě krásnou myšku Elišku, ne? Někdy příště, sousedko. Letí. Vždyť to neumí. To neumím ani já, Barnabáš. Na to Ježek. Nebo jo. Pane Barnabáši, já nerad opravdu. To byla rána. Ta šlupka. A ty záda, ty mě berou. Máš to u mě schovaný, bodlinkáč jeden. Ježku, co to vyvádíš? Jo, vemte mě sebou. Chci taky lítat. To nejde. Propichl bys nám balón. Ale vyrobíme ti létající sen. Pravdický létající. O, děkuji. Hele, Krišpín, tak se pochlup. Krásný motýl. Bude se hodit. Krišpíne, namaluj létající sen pro Ježka, prosím. Letím. Drahá myško Eliško, Ježek na mě skočil. Za to mu ten jeho sen překazím. Je, to bude sranda. Krásná křídla. Ježek bude létat. A vysoko. Hotovo. Povedlo se. Hned z něj vyrobíme sen. Momentíček, milá hajadla. Kolovrátek je trošku špinavý. Potřebuje pravidelnou údržbu. Přimaluji Ježkovi do snu malé překvapení. To byla prácička. Už je čistý. No sláva, můžem začít. Koukám, něco tady ale chybí. Obrázek, Krišpíne, rychle. A obrázek se změní v sen. Schovaný do polštářku. Pozor, začínáme. Povedlo se.
pozdravuj. Poštářek si dej pod hlavu, pardon, a bude se ti zdát létající sen. Děkuju, už se moc těším. Skutečně jsem létal, ale proč mě spadl na hlavu hrnec, to teda vážně nevím.